Review je tady. Druid Legendary. Uh-huh. 9 mana, 3/7 Beast, Definitely summon your taunt minions that die this game. Jako, tam je otázka, jestli druid má dostatečně silný Tetrethl karty na to, aby tahle hra byla. Nebo ne, jako taunt miniony. Jakože vím, že tam má tu 5, ale to je, není má taunt, že jo? Má Ketuna, takovou tu 5/7. Ketun buffera, má 4/6 toho kreténa. Jenže ten, ne, ten nepřijde tauntlej, protože to takhle nefunguje. Podle mě, jakože, myslíš, že tak funguje? Asi jo, když no to... Mělo by to tak fungovat. Protože on se přece transformuje, že jo? On není jakoby, že získá nějaký, ale on se transformuje. To stejný potom je teďka ten novej. Takže myslíš, že 5 to... nebo 5 trojka, tak to je, máš 4 drop, 5 drop, 6 drop, taunt. 7 drop máš Ancient of War. No a ten myslíš, že tam bude, jakože ten říkáš, že si dá plus 5. Jednou. Podle mě ten se nebude počítat. Myslíš, jako, že to nebude počítat ne. Jako taunt minion? To je možná, že to se nebude počítat. Ten se triggeruje až potom. Možná, že ten 4/6 se bude to, ale určitě se nebude Ancient of War, protože jinak by ta karta byla mega good, to je právě přesně ono. Že on tam nevím, jestli ještě má jiný taunt. Jako ta karta je na staty dost slabá za 3/7/9. Na staty jo, ale vím si, že jak třeba máš Enzota, že jo? Enzota máš 5/7 za 10 many. A máš to čistě o tom, že musíš postavit deck kolem Defretlu a podle mě postavit deck kolem Tauntu u Druida. Ale už to je zajímavé, dává to možnost udělat nový balík, třeba tam Druida nějakýho. Podle mě to je taková value karta, že to je tvůj finisher, který ti to prostě je. Ale zase proti mageům a šamanům, tak oni si vždycky budou šetřit ten hex na tu kartu a pak to ztrácí úplně všechno. Jo, to je ono. Že, jako ta karta je taková, no je vlastně ty, on to je Defretl, že to samo, no to není právě, takže no, to je takový, že hex a... No hlavně ji musíš zabít a má 3/7 staty, kdyby měla 7/3, tak může hned, že, ale... 3/7 se taky ne, úplně nesnadno zabíjí, možná Argusem jedině jí dát, Sun Fury Protectorem. A ani to není tam samo o sobě, takže prostě budeš ignorovat. A necháš si dát 3 damage. No já nevím, mě spíš je taková... Je to slavíš. Takový, že už se uvidí, až to bude a kolik bude mít podporovacích karet, no. Jo. A tady teda další karta. Fate Spinner Epic, 5 mana 5/3, choose a Death Rattle secretly. Deal 3 damage to all minions. Jo, to vím, funguje. To funguje, myslím, že tak, že teď je tam ta nová mechanika, že ty si zvolíš předtím, než já on tam vidí jenom otazníček a pak podle toho prostě ty jako si máš vybereš... otazníček místo Death Rattle. Ty si prostě vybíráš secret, jakoby co udělá, když umře. Takže člověk neví, co tam bude. Když budeš k tomu hrát třeba toho Fandrala, čuzneš si obě dvě možnosti. Podle mě jo, ale to je... To ale není tam psaný jako choose one, nebo víš co, chápeš jak to myslím. Jo. Že většinou ty karty jsou choose one, blabla nebo blabla. To je choose a defretl, jako mělo by to tak být, teoreticky. A to je ještě, ale to by bylo ve Wildu až, ne? Ta karta co dělá... Fandral není ještě ve Wildu, ne? Fandral je z těch, z Old Books. Tak to by bylo docela good. A teď především co je lepší, co si chceš vybrat. Možná když, když má enemy board, tak chceš 3 damage. A když máš ty board, tak chceš +2/+2. To je spojený s tím, jaký je stav hry, takže jakoby ta viability... Tato karta je hodně zajímavá, jako. To mi se docela líbí. A jakože druid má problémy s board clearem, když má pouze swipe. Ale zase může se tam stát docela sranda, že to ten DPX nemůže proti tobě. Podle toho, když bude odhadovat, že máš dva dvojky, tak nějaký takový ty třeba Unleash the Hounds. Blionel? Že bys mu ho na schvál zabil a on si myslí, že máš board, ty bys mu zabil jeho. No, to je zajímavá karta. Tak to jsou druid karty, potom další ještě budou deskerovaný. Tady máme Huntra. Tohle bylo reviewnutý už dřív, to je ten nová Hero Power za 6 many, deal 2 damage to all minions Battlecry, to znamená, že za 6 many máš víceméně horší Blizzard, plus 5 armor, ale ta Hero Power, kterou se dostaneš, je kombinuje ty dva beasty. To je co přesně? Tam je, máš Discover a Beast, pak máš Discover dva beasty a ono ti to spojí dohromady. Ti to dá do ruky potom jednoho minu, který má z těch dvou minů, to znamená Tyko. Discover než třeba Kodo, který má 2/4 a Discover než do toho Krysy, který mají 2/3 a uděláš z toho 4/7 a bude to mít Krysu, která Defretl má tohle 100 a dává ještě Battlecry 4 damage. Což je giga good, jako je to dobrý levý potenciál pro Huntra.
To je dobrá karta. Ale zase to je taková ta karta, která až když budeš prostě vědět, jak to bude fungovat na ledru a co bude mít ostatní, tak jak bude dobrý. Profesor Putricide, za 4 many 5-4 after play a secret to na tom Hunter Secret into the Battlefield. Podle mě je příliš ambicionální na to, aby to bylo viable. To je slabý, nebo jako, není to dobrý v tom Secretu, tam uvidíme ty další, jsem viděl jednu kartu na Secrety, která je fakt dobrá, takže on se plně zrodí novej. Máš tam tu 3 mana 3-4, co ti dává všechny Secrety za 0 Hunter. No právě. Jo, nejde, a tady musíš zůstat na boardu a pak musíš hrát v dalším kole tohohle a hrát tam všechny ty Secrety k tomu. Ale tam jde o to, že i když ty zahraješ Secrety, tak on ti zahraje nějaký jiný Secret, podle mě, víš co, to je takový, jako že zahraješ, nevím. Explosive trapu a mu ti dá snipe a takový věci, prostě to je, ještě potom může vyblokovat tu tvoji handu, víš, že ty potom třeba nebudeš moc hrát ty další Secrety, že mu už je zahraješ, jo. To taky možný, no, ale za 4 many, 5-4, furt to je docela dobrý. To je okej staty, no, a furt je to takový high target, který je nebude chytrý moment, aby si z toho neměl moc volit, takže z tohohle hlediska asi okej, ale nejsem z ní úplně nadšený. Ale jsi víš, jo, je to samozřejmě. To je za 6, 7, 7, OK, defretl podle mě. Navíc Hunter nemá žádný 7 drop. Teď si vím, jak ty Hunterové, teď se hrál Hunterové vlastně většinou jenom ty face Huntery, jak už nevíš. No, ale tak teď budeš mít, že jo. A teď se bude hrát teďka možná něco nového, no, právě. Nějaký midrange nebo nějaký možná tempo. Že budeš hrát třeba, nevím. Jako nejlepší situace je, že zahraješ v 6. kole Savana Highmana, ten skape, tohle co tam zahraješ v 7. a skape to prostě nebo něco takovýho. Ale tak mě teda moc neoslnil, tyjo, jakože za 7 many, no. 6-7. A když, jako je to, je to RNG karta, jak se mění, ty tam budeš furt hrát ty relativně hodně těch one dropů a když si to vykouzí ten one drop, tak se ho moc vyjde. No zase, máš, že jo, největší vanilla value pro 6, máš 6-7, že jo, pro 6-6 drop. Takže víceméně tady máš jednu manu za to, že ti to dá ten defret, což je podle mě jako okejš, ale nevím, jestli na to bude místo v těch dekách. No, to bude místo ještě. To je jako možné, že to je fakt, no. Možná nebude místo. A tady je ještě Bearshark, 3-4-3, medvědožralok a nemůže být targetovaný spellama nebo hero powers. Kdyby to byla 3-4, tak je to bylo fakt. Jo, kdyby byla 3-4, tak je podle mě broken. 4-3 je asi okejš, ale podle mě zase to value z té karty bude, až když to zkombinuješ s nějakým dalším beastem. Protože jakmile vytvoříš nějakého velkého beasta, který nebude targetovat. Počkej, ale to bude hrozně dobrý s tím javelinem, co? Jako tam, on tam nemá žádný 3 dropy nějaký extra dobrý. Máš tam to animal tam companion, který většinou nic nepřekoná. Dobrý, to není na nás. Jako jo, no. Bearshark bude třeba možná, jsem si některý dekách. Já nevím, člověče, to je takový, mně přijde, že takový příliš slabý. Jako blbě, že jako doteď se v Hunteru většinou třetí kolo a chceš hrát. Já nevím, mně přijde, že to traduje prostě s tu dropama. Jo. Nemůžu si pomoct, přijde mi to traduje prostě s tu dropama. Mělo to má 3-4 prostě, tak je to dobrá karta. Mělo to má 3-4 jak je gigagut. A takhle je to prostě slabý. Bohužel. Frostlich Jaina. Battlecry, summon a 3-6 water elemental a tvoji elementalové mají lifesteal po konec celý hry. Lifesteal je ta nová mechanika, že si líze podle toho, kolik jdeš, tak to dostane životu. Jinak je to za 9 many, což je dost drahý a summon je to 3-6 water to elemental a podíváme se, tyjo, kolik, co je z toho ten jako hero power, protože to je jako důležitý. Co je to nejdůležitější? Kdyby tam vyšel hodně fake, nice try. A pak je to. Že to je hrozně pomalý jako za 9 many. Tady mě jenom zajímá, jaký to má to, jako jaký to má hero power, protože to je to nejdůležitější na těch kartách. Je to strašně pomalý, jako, že ten jako 9 byl, many. Hunter by byl taky k píči karta, když by to nemělo jako ten dobrý hero power, ale... Ne, ta karta přesně říká lidi, ta karta je fakt pomalá, tahle byla. Není to tak dobrý na to, aby, jako nevíme tu hero power ještě, ale no. Za 9 many už jako, prostě nevím, je to fakt pomalé. No, tady prostě nic není napsaný a já fakt nereálně nevím. Gaši, nevím, kde to je.
Syndragoza, Mage Legendary, 8 mana 8-8 Dragon, Battle Cry, Summon 2, 0-1 Frozen Champions. To co je Frozen Champion? To je dobrá karta, jako už zatím za 8-8-8. Záží, co dělají ty Frozen Champions. Tak je to za 8-8-10, víceméně. No. 8-10, a Frozen Championi musí dělat podle mě něco dobrýho. Takže třeba budou freezovat. Jako mě přijde, že to zase moc pomalý na to, že to nic nedělá prostě, není to ani elemental. Víš, to nemá žádnou synergii, ty tokeny musí dělat něco taky dobrýho, víš, že třeba dají nějaký damage nebo něco takovýho prostě. Nebo něco freeznou nebo aspoň. Napiš Ej, to je úplně. Jen gorba tohle. Nekecej. No. Aha. Tak jo, asi takhle. Jakože dobrá karta docela. Jo, tak jakoby teď najednou už to není špatný. Ale zase jako musíš najít způsob, jak si je zabiješ, protože oni nemají žádný taunt. Ale jako... Ale přes Pyromancera třeba? Přes Pyromancera nebo přes pingování další dvě kola, jako jo, to je docela dobrý. Je do arény skvělá karta. Do arény giga dobrá karta. Ale game karta dobrá. A do standardně taková ta... Jako je to hodně pomalý, ale dá se to, podle mě. Jako dá se to, ale to hrozně moc pomalý. Záleží, jaká bude meta. To je prostě arena karta a u tý to zůstane možná. Mně se líbí hodně. Dáme i tohle. To někdo umí. Debi? Co bylo? To, jsme... to asi nebude, to bylo jenom líkata, tak nic. Pak tady máme Ghastly Conjurer za 4 many 2-6. Battlecry, add a mirror image spell to your hand. Tračka. Taky myslím, že bad. Tohle je špatná karta, můžeme dělat. Je to tak, jako myslím si, že ty staty nejsou vůbec kompetitivní s tím Mirror Image je taková ta karta, která... Za 1 mana 0 2, no, jakoby víceméně máš... I kdyby to vyvolalo to Mirror Image, jako hned, si myslím, že by ta karta možná byla hratelná. Jo, kdyby ale... to vyvolalo Mirror Image, tak je to víceméně pseudo 20. Jo, ale takhle mi přijde strašně. Což jsou jako docela insane staty. Je hodně defenzivní, zas na druhou stranu. A kdyby nějaký, možná nějakým freeze mageovi teoreticky by to šlo, jako aby si zpomaloval enemy attacky. Ne, za 4 many bylo to strašně slabý. Jako, je to více mě za 5 many, no. Je to za 5 many 20. To hrát nebude. Asi ne. Hold rate, 3 mana 3 4, Battlecry and enemies frozen draw card, podle mě giga good card. To je docela, jako za 3 many 3 4. Protože ty máš jako dost, jakoby tím, že má tolik disrupt. Frostbolt. No, a to je většinou zabiješ minion, takže to neřešíš. To tady nejde o to, že tu kartu budeš hrát na tempo, ty budeš hrát na card draw třeba po Blizzardu, víš se, nebo možná takovým. A vem si kolik sračko spolu. To je dobrá karta. Vem si, že kolik sračko freezing potionu si discovernu z různých kabalistů. To se bude hrát freeze mage 100 pro. Jo, to asi protože budeš hrát frost novu třeba a tohle. Jo, přesně. A k tomu ještě jdu se jako vysvět. No, ty tak... vlastně jsou úplně upíče, ale když je to karta. Ale jako já si myslím, že to bude dobrý, protože většinou ti Biblic Book dá třeba, nevím, dává ti šetry, dává ti freezing pouště a podobný hovna. Mm-hmm. A ty prostě potom jsou mrtvý karty, zatímco takhle ti to líbí. Takhle ti to něco udělá, přesně, ty to hodně zlepší freeze mage. To se mi hodně líbí ta karta, není broken, jo. Taková pěkná karta prostě. Taky si myslím, že je dobrá, že taková první, jako, že se najde místo. Karet, co si myslím, že je fakt dobrá. Paladin, nová legendárka, Bolvar Fireblood, Divine Shield, after a friendly minion loses Divine Shield gain plus 2 attack. Dalo by se to kombit s tím Shire of the blablabla, jak dává všem one health minionům Divine Shield. Jo, ale takových decků moc není. Jako to by se muselo udělat celý nový balík kolem Divine Shieldu, aby tahle karta měla... A chápu správně, že jste nějakou předtím bol pozor, na tady jsou další karty na ty Divine Shieldy. Jo, já to vidím. Ale jak jsem viděl, že to, jak fungoval předtím Bolvar, že jo, tak jsem musel mít na ruce, aby se to jako počítalo, ty buffy. Ale mně se upřímně nelíbí ta mechanika toho, že něco musí ztratit Divine Shield, jakože. Protože doteď v té hře, jakože když už máš ten Divine Shield, tak buď to
nemáš čas na to k tomu něco hrát, že jo, protože je to drahý. Takže většinou zahraješ třeba, příklad, zahraješ si třetí kolo tu 3-1, Scarlet Crusadera třeba, on hraje, nějak ti ho zruší a najednou prostě to nemůžeš zahrát. Jedině, že bys zahrál tu věc předtím, pak zahrál tohle, je to přijde takový... Tady je otázka, jak ono to jako bude fungovat, protože jestli to funguje tak, že ty zahraješ za 5 many 1/7 na board a potom musíš zautočit se svými divanšitama, aby se buffoval, nebo jestli ty si to buffuje, když to máš třeba v ruce. No. A deku. Kdyby si to buffoval v ruce a deku, to by bylo dobrý, tak ale je to, takhle to actually možná použitelný. Protože... Ale, jo, to by bylo použitelné, ale jinak je to strašně slabý, že jo, protože dostaneš... Podle mě to teda takhle, jak říkáme, nebude fungovat. Bude to fungovat tak, že prostě to musí být ve hře a až pak to bude se triggerovat. Tím pádem mi to přijde prostě slabý, protože jakože zahrát za 4 a ani to není takový, že kdyby to bylo něco fakt, že dostaneš něco epického, ale ty dostaneš +1 a tak jako. Tahle zbraně třeba podle mě úplně slabá. Tato zbraně podle mě je dobrá, jakmile ztratíš 2 divanči, tak potom už je prostě 4 za 4 many. Jinak 4-4 za 4 many je dobrá Giga Broken a jak cokoliv. Jakože ne, super, nechci ale... říct, že to bude špatný, mohli by se hrát taková ta karta, jak dělá za 1, jako už mi napadá takový balík, že by se hrál takový to za 1, udělá ty 2 1-1 s tím s tím za 3, co dělá, když spavne 1 HP minion a dostane divanče. Že by zahrál tohle z toho, on to nestihne zabít. A třetí kolo by si hrál něco z tohle a byl to, koukneme 6 další karty. Na tenhle způsob. Káš Lifesteal 3-2, to mě přijde gigabík. Jo. Za 4 many mi to přijde gigabík. Stáváš 3 životy, ale jinak protože, vem si, že to je víceméně to stejné, co je Earthbending Farseer. Jinak si 3 životy. A zároveň k tomu dáš se do 3 slabý. Damage. To je slabý teda. Že to, jakože si to dostaneš 3 životy, ale... Za 4 many to přijde slabý. No. Priest, Spirit Lash. Na 2 many, lifesteal 2 damage to all minions. Tohle je giga good, to je... To je hrozně dobrý proti agro jako úplně. Jo, to je úplně super. Teď to je jakoby s jakýmkoliv spell powerem. Jenom si to představ, že dáš. Super. Že se spell powerem, a i bez spell poweru, a jak se zabiješ. A i s Wild Pyromancerem je to super úplně pro mage. Že Wild Pyro s tím má kombinaci, že dá 2 damage do celého boardu, jakýkoliv spell poweru plus 1 ti dá z toho 2 damage a vybude clear. Je to víceméně to stejně jak je Insane Maelstrom portál, je to stejně jak je, jakoby když se hrál ten spell power buff na Katuna, tak byl OK i ten dvouminový. No a tohle je lepší než Maelstrom portál. Jo. Protože Maelstrom portál ti vyvolá náhodný a drží to prostě výhole, takže ještě ti to navíc přidá ty životy. A dejme tomu, že to hraješ třeba proti 3 minionům třeba jeden život a už máš 3 životy navíc. Dvě tak ono, i když to budeš hrát třeba nevím, ono, když to budeš hrát proti minionu, který ho nezabiješ, to přesto ti to heal za ten jeden život. Jo, i když to budeš mít jo, je to dobrý. Jsem přijde, že to je dobrá karta. Ona, Lake Scientist, za 3 many, 2 trojka, combo give a friendly minion poisonous. To je v Priestovi? Ne, to je Roguna. Ten tam má hodně potvor malej, no. Máš, začneš klasický opening, dáš Banditu Piráta a peče se ti to dá. Ten ti něco discoverne, pak dáš třeba Lotus Swarmera. Ale tady zase je problém v tom, že to musíš kombit. To znamená, že musíš potom mít buď nějakou coinu, anebo to musíš být, protože buď musíš mít coinu a udělat z toho víceméně free drop, který mu zahraje ještě jeden one drop. Ale tak jsou tam i ty gatky, které ti to vytvářejí. By the way, jak funguje třeba synergie s White Pyromancerem, když dostane Poisonous? To by je to všechno, ne, na boardu, když to má White Pyromancer, má Poisonous a Profesor. Kámo, to by bylo vrta. Jo, myslím, že jo. Jo, je to tak. Kámo, to by bylo mega dobrý. Plague Scientist into... Ale jakože Roguna nikdy se nehrála moc na konce, no, ale... Jako máš tam ty Valespin Slayery, který zabije miliony? Mohlo by se to hrát v takový ty Miracle Rogunie. Jak se tam hrajou ty, ten že jo, Dead Rattle, ten jak se hraje víc karet. Kdyby si držel coinu, Pyromancer na ruce tohle a měl tam takový, vole, jakože, no ale jestli to je... To uvidíme. Jako, není to zase tak dobré. Jako nepřijde mi to, je to takový tý fázi toho, že to není broken, ale může to fungovat prostě. Takže když prostě takovýhle ty karty jsou, tak mi vůbec nevadí. Leeching Poison, za 2 money, give your weapon lifesteal.
giga shit. Pokud nepředstaví nějakou dobrou weapon, s kterou by to mělo nějakou synergii, tak je to absolutně shit, protože proč bys tohle hrál třeba na úkor poison? Give weapon poison. Protože tam jde o to, že ty většinou máš stejně one damage weapon. A proč, jako k čemu ti je, že za dvě many hodíš spell, který když hitneš do pět jedničky, tak jako bych si to dal 4 jedničku. Za dvě many. Proč? Proč bys to vůbec dával do toho? Ta karta není vůbec jako současný doby, co jsou za karty, tak ne. Musel by tady být nějaká dobrá weapon, s kterou by to mělo smysl. Nějaká jako high attack, protože mně přijde, že ani ten Assassin's Blade, což je 3-4. A i tak, když ti si nalízneš, tak máš prostě kartu, která je strašně slabá, jako nedá ti žádnou kvalitu, protože získáš jeden život, většinou ti nějak nepomůže. Hele, vezmeme si situaci, ne, která může být, jako když už kolem toho postavíš dead. Máš deadly fork z vidličky. Je to 3-2. Nahodíš na ní buff deadly poison, je to 5 a zahraješ potom spell za 2 many a reálně si vyhýluješ 10 životů. Což je lepší než 2 mana six plus 6 health za paladina, který se nehraje. Ale potřebuješ tomu 3 karty, které tě stojí dohromady 6 many. To je a je to moc složitý. A Rogue nemá, on potřebuje každou kartu většinou, aby mu dávala value. No, uvidíme, spíš ne, tahle karta zatím spadá hodně. Jedině, že by byla nějaká šant, jakoby další synergie s tím, aby si mohl nabuffovat attack tý weapony. To je jako jediný, jak tady ta karta může být viable, když prostě nebudeš mít one attack weapon, ale budeš mít třeba 5 attack weapon. No a když tak se je tam nějaká synergie. Z pohledu arény, tak to giga srčka. No, z pohledu arény, to je giga bad. To nikdy nedraft. To ne, to určitě. Šaman. Voodoo Hexer, za 5 mana 2-7, taunt. Increase any character damage by this minion. OK. To je hodně zajímavý taunt za 5 mana. 3-7, ale je to docela dobrý. Ale jinak já nevím, za 20 mi to přijde. No. Jako, co by za 5 mana měl jako takový ten standard? Asi 4-7, ne? No. Za 5 mana bys měl tak 4-7 standard, co se no, z toho no, týče. No. Nebo za 5 many máš 3-6. No. Máš 3-6 Fenkeeper, to je největší vanilla stat taunt miniona. Takže víceméně za jeden útok, který obětuješ, vanilla, získáš plus jeden armor. A schopný. Vanilla. Máš tomu, že... Jakože do arény to není švadná karta, ale jako to je dost jeden útok, víš co? 2-7 je jako dost málo. To je no, jak tam jde o to, že to má tam to, že když enemy do toho zautočí. Spíš bych ho srovnal se Stegoronem, který za 4, 2-6. Jo, OK. Jakože to je spíš lepší srovnání. Takže máš za jednu manu, která je drahší, máš prostě schopnost. A která je hodně dobrá potom. Která je docela dobrá. Protože tam jde o to, že to je taunt, to znamená, že enemy ti do něj musí zautočit, když chceš se zabít. To znamená, že ty jakoby máš zajištěný freeze minimálně na jednoho, dva miniony. Když tohle to zahraješ. A ten teď koukám na ten Icebreaker. No a máš tomu Icebreaker, který tomu je nějakým způsobem synergistický. Mě Icebreaker přijde gigabet, pokud tomu nebude dost synergistických karet. Úplně strašně špatná. Jako, ta karta je giga špatná, protože Shaman prostě nemá nic, čím je mohl frouzovat. Za 3 many dá, jako je zatím špatná hodně, protože není tam karta, tak krom týhle. Krom tohohle. Je tam ještě Frost. A i tak, dejme tomu, jak se to, jak se jmenuje ten jedna mana spell, co dá jeden damage. Furt si dáš damage do hlavy. No jasně. A hlavně, šaman nikdy neměl problém s removováním, má největší hard removal v podobě Hexu a pak má D-Wolf ještě. Sehrát, já se půjdu, že tohle sehrát nebude, žádnej freeze šaman, jako uvidíme co bude, ale s ním freeze je málo, freeze je hodně málo. Freeze je hodně málo a navíc říkám, šaman podle mě fakt reálně nepotřebuje mít board clear, jakoby nepotřebuje mít hard removal. Frost shock, dává frost jedna a freeze ne, jo. Tak to možná se bude rád teďka, ale to je jako jediná synergistická karta, která tam je prostě s šamanem k tomu. Takže uvidíme, no. Warlock. Blood Queen Lanatel. Za 5 mana 1-6 lifesteal has plus 1 attack for each card you have discarded this game. Jo, tak jako do takovýho discard Warlocka se to asi hrát dá. Jo, a je discard Warlock dobrý? Ne, jako, moc není, no. Jako já si představím situaci, jo. Klasická situace. Máš, vole, 3 discard karty na ruce a máš tam Blood Queen Lanatel. Kdyby ta karta měla cannot be discarded. Kdyby tady prostě napsali cannot be discarded by discard. Nebo něco takovýho, prostě, kdyby byla protektuta. Protože mně přijde, že ty ve spoustě situací si ji lízneš a budeš mít na ruce a budeš se modlit Doomguard, ať mi nevyhodí Lanatel, abych ji měl nabuffovanou.
A Doom kartu tak, vždycky vyhodí. Ale ne, mě ten chybí té karty jako, že dát nějaký, já bych klidně dal Kenos Vital, že to je dražší no. než Lifesteal. Jakože Lifesteal je takový, jakože kdyby tam bylo, prostě, že nesmí, nemůže být cílená, tak ta karta se mi líbí, jako upřímně docela. A není to tak broken, ne? Jakože nediskárneš třeba tolik karty, dejme tomu, že... Ale zase si to srovnáme, jo. Varlock má, nebo já nejsem si jistý, jestli furt má, má za 3 many 1-5, která dostane plus 1 etek za každýho samonutýho miniona. A přijde mi, že zahrát za 3 many 1-5, která má tohle 100, mi přijde tisíckrát jednodušší na, vole, jakýkoliv setup, než tohle 100. No ne, ne, nemá jako, to se nevíc s tím diskarem, jak se řekl, že si prostě budeš bát, že si ji vyhodíš, jako co no, to je. Jako, je to karta, která ti musí přesně přijít v 5. kole, nebo v 6. kole, aby se z ní měl největší vol. Nebo prostě musí přijít kolem nějakého 6. 7. 8. musí si prostě jako, líznout. A i tak není tak a i tak v té době prostě zahraješ za 5 many 5 6 plus lifesteal. Protože dejme tomu, že budeš mít třeba 4 vyhozený, zahraješ za... Máš 5 6 staty. Máš 5 6 za 5. 5 6 staty lifesteal, ale dejme tomu, že to prostě obyčejná 5 6 a on ti zabije a ty máš vlastně... No ale vyhýlne tě třeba za 5 život. Počkej, ona lifesteal funguje jenom když ten damage dá něco. Jo. Jo, no, ona to? Musí dát jedno. Ona musí dát jen. No jako když ona dostane když trade minionem. Jo. Když takže on minion, když tak... ale zabije jakože spelem. Buď Hexem, no, spelem, tak, tak, ne, no. Tak, tak ne, no. Tak takže ne. To mi nepřijde dobrý prostě. Já si taky myslím, že to je prostě, že musel by tady discard Warlock dostat ještě tak milion dalších věcí, actually, aby to bylo podle mě viable. A to se teprve ukáže, protože podle mě discard Warlock potřebuje hrozně moc, protože Lakari Fellhound se zdá být jako dobrá karta do discardu, ale discard hrozně hoří na to, že si discarduje vlastní discard karty. Přesně tak. Takže ono jako potom... Kdyby si mohl vybírat, co discardíš. Jo, přesně, kdyby si vybral, co discardíš, tak by začaly ty discard být docela zábavný. Jo, a byl by dobrý, ale musel by zase vybalancovat. A nebo tam přidat karty jako je ta. Co dávali legendárku minule, nevím přesně jak se to jmenuje, nějaká ta Blood Queen, ta prostě ten, ta vosa, vole, co se nemůže, co když se diskárne, tak má +2/+2. To je třeba karta, který diskard Warlock potřebuje, nebo no, takový ty karty, co říká něco, že diskárneš to a oni se vyvolají, jo, nebo ty golemové, jo, přesně, to jsou karty, který diskard Warlock potřebuje, diskard Warlock nepotřebuje tohleto prostě, protože to je sice jeho nějaká pseudo win condition, ale zase si ji musíš prostě potom líznout. Jo, což pro Warlocka teoreticky není problém díky life tapu, ale prostě nesejí... Ale oni máš Doomguarda za 5, který je furt lepší, přesně. Za 5-7, furt mega dobrý. Právě no. Gardemel. Warrior. Bring it on. Za 2 many, gain 10 armor, reduce the cost of minion in your opponent's hand by 2. Jakože, přemýšlím, kdyby to bylo dobrý. Hele, actually podle mě to je dobrý v Control Warriorovi. Ve chvíli, kdy má třeba jednu, dvě karty oponent. Tak pak je to dobrý, ale když prostě to... nějakým agrum, viď? Že jo, že počkáš, než oni to vyházejí, ty potvory, jo. Ty si dáš 10 armor a vlastně máš value jako var, jo. Máš za 10 armor a dáš tomu shield slam za 10, i proti nějakému jako control decku, ale zase to hraješ až ve chvíli, jako nehraješ to v druhém kole, hraješ to prostě třeba v 10. kole. To je situační karta, no, hodně. Ale teď je, když bys hrál zase proti nějakému balíčku, když samozřejmě ty karty proti tebe bude taky mít. Třeba Warlock, který si tu ruku nebude mít. To si vyhodíš, tak pak je to dobrý, no. Myslím si, že to může fungovat, ale... Situačně. Ale zase musí na ledru být taková situace, aby Control Warrior byl nějakým způsobem viable. No a nesmí proti tebe hrát moc Control decku, protože pak máš mrtvou kartu. Teoreticky, no. Zas na druhou stranu control decky nemají většinou tolik minionů na ruce. Ale jako za 2 many 10 armor je jako za 2 many 10 armor je velký value. Tak jdeme dál. A Mountain Fire Armor. 3 mana 4 trojka, defertle if it's your opponent's turn, gain. Jo, to je dobrá karta. Armor, to je giga dobrá viděl, karta. To jsem říkal, jo, to je jedna z karet, která je pro mě úplně fakt hodně dobrá. Jo, protože budeš jí hrát v agro decku. Kámo, ty budeš hrát v agro decku. A budeš chodit furt face, a enemy ji nebude chtít tradenout jako enemy agro deck, protože ti nechce dát armor. A ty máš víceméně nezranitelnou 4-3 na bodu, co furt dává damage. A nebo naopak, budeš to mít v control decku a dáš tomu Sun Fury Protectora nebo Arguse. A najednou ta karta musí tradenout a musí ti dát těch 6 armor prostě. Což ta karta je gigagood. Já, tahle karta je gigagood. To se bude hrát. Jo, přesně. A Bloodraiser je taky podle mě gigagood. To je 4 many 2 dvojka a dává to 2 Whirlwindy. Battlecry Whirlwind a Deathrattle Whirlwind. To je actually gigadu. To je jak byl broken Deathbite.
Jo. Za For Attack tam ale byla dobrý to v tom For Attacku, ale měl jenom Defret Lidlwind. Tady podle mě s tím Bloodrazerem... Je slabší trošku než Bloodrazer. Je slabší než Deathbite, 100% je slabší, ale je furt pro Variora v současné době dobrý. Vem si, kolik bude mít Lidlwind efektu. Sleep of the Fishes, kombinace s tím. Jo, to je úplně giga dobrá. Máš k tomu další Lidlwind efekt, můžeš tomu zajebat Ravaging Ghoul a potom... A máš víceméně jedna damage do všech, dva damage do všech, tři do control variora to bude dobrý, jo, teďka možná. Jo. A máš tam k tomu control, teoreticky tři karty, které tam můžeš control hrát. Control variora is coming back. Možná jo, no. Neutrál. Zatřímany, tři legendary, Prince Taldaram. Je to Gryph, your deck has no free cards, free cost cards transform into a free copy of a minion. Karta je gigabad. Já se tady ta karta je gigabad. Ta karta je gigabet. Ale když ani tak přemýšlím, proč by si chtěl mít v deku kartu, která za 3 many ti dá condition stejnou jako má Faceless Manipulator, který je za 5 many. Proč? A ten ještě kopíruje ty staty toho, co kopíruješ. Jaká je nejlepší situace, co by si chtěl skopírovat? Maligose? A zase, musíš mít na bordu už 9 mana Maligose, Innervate, Taldaram, a double Moonfire za 20 damage. Ok, actually Maligos, Taldaram, Innervate a double Moonfire za 20 damage do nějakého Miracle Druida, ale příliš moc a stejně to jako teoreticky může to hrát tak, že budeš mít třeba, nevím, dvě karty, které budou stát 3 many a do té doby, než tohle zahraješ, tak si je vylízneš, ale přesto tak condition toho, jako mám rád karty, který kolem toho jakoby vytváří nějaký deck, nebo je kolem toho jakoby se vytvoří nový archetyp, ale přijde mi, že condition toho Taldarama za to, co ti to dá za odměnu, mě přijde příliš těžká versus Faceless Manipulator. Jako jediná jeho výhra oproti Faceless je, že je o dvě levnější. Je něco v early game, co by si chtěl udělat? Chtěl skopírovat? Vicious Fledglinga možná jí. Kdyby se vytvořil druhý Vicious Fledglinga a to už stejně je free drop, takže se stejně hojí. Taky nefunguje. Nervej tam. Ne. Tak to zase vlastně špatnou kartu? No. A co si je, že je špatná? Já musím si vymyslet, kdyby mohla být dobrá, ale nenapadá mě varianta krom Maligos, Innervate, Taldaram, Double Moonfire za druida za 20. Jako lepší varianta mě nenapadá. No, takže je to mrtvá. Já vůbec jako nevím, co si myslel, jakože to... Jako... Který, jakoby ta condition toho, aby to vůbec fungovalo, versus Faceless Manipulator, kámo, za 5 many ti to skopíruje ty staty, ty... Úplně skopíruje se všechno. Takže... What the fuck? Okay, Prince Kalesa za 2 many, 2 dvojka, if your deck has no 2 cost cards, give all minions in your deck +1/+1. To je actually condition, kolem který můžeš postavit deck. To se dá. Jo, tohle. Nějakým aggro deck, který nehraje 2 dropy. Ale ty 2 dropy se co chceš hrát, ale je to... Chceš no. Ale zase, můžeš to nahradit nějakým one dropem, třeba Hunterovi, jako příklad, že bys hrál jenom one dropy. A k tomu potom... Free to je docela dobrá. To je neutrální karta, kterou bys mohl hrát v nějakých těch control balíčkách, že jo? Třeba v Variaru, jak nemáš moc 2 dropů. Máš tam Dirty Red, máš tam tu pro šestku, co si jmenuje ty 3/1. To je pro nemáš ten. Ale že bys a ta je taky teď jak dobrá. Ale místo toho bys si hrál třeba ten Armor a tohle a mohlo by... Uvidíme. Jako jo, ale potom zase si musí říct jako... Jo, počkej, jak no moc... two cost cards? No. Tak to je na píči, no, nemůžu žádat ani v nás spali. No. Takže prostě armora. Prvý úkol. To je úplně k píči. Jako tam kolem toho musí postavit celý deck, že kolem toho, takže... A ty druhýko chceš dát něco, to je strašně slavé. Ale jako quest hunt. Ale dá, že by si měl coinu a hrál něco za 3. Jako jo, no, to je to. Nevím, to bylo mě... To nemá dostatečnou podporu, aby to bylo viable. Co by máme dál? Nerubian Unraveler. Za 6 many 5-5 spolu s Kostumor. To už lidi říkali, že je taky low tap slabší. Je to o dost slabší low tap, ale zase, když by byl mage nějaký dobrý, nebo ten freeze mage kdyby byl dobrý, tak tohle je karta, která ho zastaví, protože v 6. kole nemůže dát... A je pěkně nechutná ta karta, takže se jí koukne. Jo, no, je to hnusný ten, hnusný Nerubian.
ale... Je to takový to, co prostě, víš co, kápeš, nevím, jestli se tapuje Flamestrike v sedmém kole, ty tam zahraješ Nerubian Unraveler a Flamestrike má v píči. No, teď vidím tuhle kartu, to je docela zajímavá. OK, ještě jsme u Nerubian Unravelera. Jo. Nepřeskakujeme. Takže, jako podle mě, když spell decky budou dobrý, tak tady ta karta bude OK. Ale neřekl bych, že je auto include, neřekl bych, že je dobrá, ale že to je dobrá tech karta. Je to jo, dobrá určitě, tech karta. To Detrick sideboardu, jestli se zavedou třeba, tak tato karta tak nikak. To je přesně klasická sideboard karta. Jo, přesně. Mě by se hrál, no. Corpse Taker. Tohle ta karta je zajímavá, podle mě docela. Jakože za 4-3 není tak dobrá, ale jakože... Jestli to chápu správně, tak kdyby si měl ve svým... Třeba, což budeš hrát, dejme tomu, že jo, dejme tomu, že budeš Paladinovi to hrát. Dejme tomu, že to budeš hrát Šamanovi a budeš mít v deku... jednom toho, jo, jo. 8 mana 3-5 s chargem. Tak budeš mít za 4 many něco, co má Divine Shield, Lifesteal, Wind Fury. A Taunt. A Taunt. Jako je to dobrý. Je docela dobrý, mně přijde, že v Šamanovi to hrát s... A nebo i v tom Paladinovi, budeš hrát Taunt, Divine Shield. Určitě budeš hrát Tyriona, takže Divine Shield je 100%. Tam. Budeš hrát možná tou Born Bristla, třeba na dvo dvojku. To máš Lifesteal. Takže máš tam Divine Shield, Lifesteal a Wind Fury asi ne. Wind Fury nemáš, no. Ale... nemáš Paladinovi. Ale tam mít tam Divine Shield a Lifesteal mít budeš. Za 4 many je dobrý. To, je to dobrá karta. Což více mě hraješ Born Bristla, akorát že o 1 plus 1 většího. Líbí se mi ta karta, myslím si, že se možná uvidíme. Jako jo, to se jo, ta karta je Paladinovi, Šamanovi možná. Jo, ta karta je good, jako. Ta karta je good. Jako rád se je horší karty, takže... Jako, co kontestuje tuto kartu? Forma na 3-5, ten Tolvir, který si dává Divine Shield Taunt, teoreticky v Elemental decích, tak ten je nějaký způsobem podobně srovnatelný. Ten je lepší, ale asi... Ale je lepší, no, jako, že ale... Že prostě... Jako tahle karta, dobře, není ale, zas tak dobrá. Ale Paladin, no, Shaman, Elemental... Jakože, počkat, abyste to tady napravili, je to 3-3, není to zas tak dobrý. Není to až tak dobrý, ale... Může to být dobrý v Paladinovi a může to být dobrý v Šamanovi potenciálně. Jakože jo, ale otázka je, jestli to furt má na ty jiný karty snížit. Je nějaký způsob, jak tomu dávat si jako si jistotou Wind Fury, krom Šamana? A bez toho bys tam inkludoval takový ty neutrální hovna? Nemám moc nějakým deku? Hunter já nemá žádný Wind Fury, Warrior šaman, nemá Wind Fury. A hlavně Šamanovi se teď přestal hrát skoro ten osmičkový. No jasně no. Protože prostě není dobrý. Alakir. Je slabší. Takže uvidíme no, je to zatím mrtvý. Ale jako dokážeš se stavit, že Alakir, Corpse Taker by mohl být dobrý. Nějaká karta, která je fakt hezká, silná z Wind Fury. To je vždycky no. Teď co tady máme dál. Tickling Abomination, 4 mana, 5-6, takže je docela dost, hodně dobrý staty na 4 drop, měl by to být staty na 5 drop, vanilla. To your minions. A deal 5 damage to your minions. Control Priest, nebo Control Decky, který nemají miniony. Jako podle mě za 4 many, 5-6 a nemusíš hrát žádnou potvoru. A tady se možná nad tím zamyslíme, ta karta je... A co když ji tam bude nechávat ten člověk? No on ji nechá, ale... Co když ti skripluje třeba takový, vole, paladin, tak ty vole... Pak je giga k píči. Vego. Ale můžeš jí hrát s vlastním silencem. Pak ta karta je giga good. Ale, no, třeba. Když to ví třeba, takový jak se hraje ten, takový ten count. No ale první, a ten dublovací. Ale hrál bys to na úkor Humongous Razor Leafu a Thief 7-7. Lepší, jo. Takže tohle karta uvidíme spíš. Spíš neuvidíme. Neuvidíme, ale spíš neuvidíme, ale je zajímavá. Je zajímavá. Shallow Gravedigger. 3 mana, 3-1, Death Rattle a random Death Rattle minion to your hand. Hnedka vidím dobrý, že to bude v aréně. Tohle se bude hrát. A myslím, že se bude hrát. Jakože v tom nějakým Death Rattle balíčku by to mohlo být brdá. Problem je, že jsi inkonzistentní a nebudeš na něj mít místo. Aréně si ji zahraju takhle. V aréně určitě, v aréně bude giga dobrá, jako v aréně bude určitě dobrá, ale... Tím, že to nemáš ani jako Discover, máš to AD a máš tam spoustu takových těch leper gnomů a podobných hoven, loot hoarderů, co můžeš dostat z toho. Tak víš, že... No. Jo, já nevím, mě se ta karta nějakým způsobem líbí, to je docela do těch Dead Rattle bajíčků, jakože je taková ta karta, co Dead Rattle potřeboval, že ti to právě přidává nějakou value navíc. I don't know. Jakože v Dead Rattle bajíčku bych jí hrál třeba stopno. Kostin za ten.
Protože teď tam nejsou žádný detrtlíhový karty, skoro tohle je jako jedna z těch lepších detrtlíhový, co jsou jako reálně. Jo, ok, actually jo, no, dobře. Takže... A máš tam ještě takovou tu za 4 many, teďka tu legendárku, 3-4, co ti dá double ten death rattle? Ale počkej, za 2 many. Jako je to za 3 many, no, je to taky, kdyby toho za 2 many, tak je to tak dobrý. Ok, to tam tady taky budu muset... Jo, to počkej, ale bych to mohl dát i to vejce, tak to je mega bad. Jo, můžeš to dát vejce, můžeš to dát, jako, to, tam je spousta sračkojní dech. Tam jsou právě ty blbý karty, takže taká to není zase taková, ale tam tolik teď blbých karet, ale já nevím, jestli to můžeš dát ty starý, můžeš to dát ty starý deadlift? Ne, na Xrama ze Fredly nemůže. Čaba. To by bylo kýkut, ale... Jako můžeš to dát třeba Tickling Abomination do dalšího kola, to už si vlastně může říct, ale... Jo, dobrý, ale tak radši tu karta není možná. A to by asi všechno? Jo. Jo, tady Death Knight, Build a Beast, jo. Create a custom zombies, to je ono. Jo, ukazujem. Jinak tady není nic dalšího prior. Vrát ten... No, jsme docela zanalizovali. Trial číslo asi, že? No. To je všechno.